Tak o tom, jak bude probíhat sněmovna, skutečně rozhodne většina vládní koalice. Když kdokoliv z představitelů koalice teď hned vstane a dá jakýkoliv procedurální návrh, tak má vlastně na to, aby to prohlasovala. Z toho důvodu ještě neexistuje člověk v této sněmovně, který by přesně věděl, jak bude vypadat ten program jednání zítra, v sobotu, v neděli, v pondělí či v těch nadcházejících dnech. My budeme většinové rozhodnutí sněmovny samozřejmě respektovat a přijdeme pracovat. To znamená, pokud se vládní koalice rozhodne, že bude zasedat parlament během víkendu, tak sociálně demokratičtí poslanci a poslankyně budou tady v parlamentu a budeme tady standardně pracovat, to znamená, budeme mít připomínky, stanoviska, budeme přednášet naše projevy k bodům programu, které budou v tyto dny zařazeny.